Jovi. Brm brm. Pozor. Nenarazíme. Ježiš, koš. Tak, jestli se otočíme. Neotočíme. No co? Brm, brm. Je krýt. Krýt. To tady toho moc není, nemáte tam ještě nějaký prádlo? Tak já, jak jsem byla nemocná. Takhle děláš, brum brum. Vy si chceš opekla ty můro, teď ti posnou. A jo. No já to vidím, no jo. Já jsem trochu zastěkla. No to neodřete jako zasekli. Prosím tě, uhni. A dobrý, no. Jsi ubarvená, nejseš Niky? Co? Ty jsi ubarvená. Někdy mám pocit, že to je ubarvená blondýna. Ježišami, už ještě nevymlátila. No, jdem tam. A vydrž se. Pozor. No.